Nadcházející euro, tak se bude konat sice v Itálii, ale také v San Marinu. Hrát se bude v obou zemích. Akorát, že automatickou účast má pouze Itálie. Jako pořadatel San Marino si to musí vybojovat a to je vlastně realita, že tam hrát nejspíš nebude. Tohle je Mihálíková fantastická přihrávka na Tomáše Zajíce a